Nazdar, očkovci. Dneska s Johnnym držíme černou barvu, jak se můžete všimnout, je to proto, že tohle je předposlední díl samo sebou na festák a my jsme se rozhodli, že ten smutek budeme držet už teď, ale dneska si to rozhodně hodláme užít, protože jsme na dalším festiáku. Vypadá to na pěkný počasí a bude to super. Johnny. Flaming Nights, podle mě další zajímavá záležitost, kde kromě ještě divadel a zajímavých kapel je zase další pecka, třeba ohnivá show, takže pojďte do toho s náma, těšíme se. Jelikož jsme ohniví žongléři, tak hlavní unikátnost toho festivalu je ta, že máme v sobotu večer ohnivou galašou a na tu galašou zveme umělce z celé Evropy a snažíme se tak dát najevo, že nemusí být každý festival jenom o hudbě, ale že festivaly mohou být o něčem víc. Jak dlouho se tohleto třeba trénuje? Chvíli žonglování. To záleží na rukou. Co znamená na rukou? Když máš v obě levý, tak je to blbý, to je na dlouho. A jak to bylo u tebe? No já mám v obě levý. Máš strach? Nemám strach. Já jo. No, se ti nedivím. Nevlítne mi to do oka? Snad ne, když se všechno dobře povede, tak ti to do oka nevlítne. Kolikrát jsi takhle dostal už? Do oka jsem si dal akorát, když jsem žongloval sám. A bylo to s tímto předmětem? Jo, to bylo kuželkou. A jinak jsem si dal i nožem žonglovacím. Do voka? Do voka naštěstí ne, to bylo do nechtu. Večer nás čekají Tata Boys a Skyline a zítra Žlutej pes a práh konspiraci. Homo demo, to jsme my, homo demo, lidstvo zkušební. Tento festival je tak nějak o ohni. Jsme viděli na protějším pódiu, tam se míhaly ohýnky, tohleto, do toho hudba hlasitá, pak se míhalo něco. Co mě přičeče, že ani ohně nejsou teda mezi náma. To vypadalo jako elektrický takový světýlka. No, každopádně takový Flaming Nights se nezažije každý rok. Jo. Nebo teda zažije se každý rok, ale my to nezažijeme každý rok. My jsme to teď zažili poprvé. A bylo to vlastně docela famózní. Teda abychom to přeložili, my jsme kapela Prague Conspiracy a zdravíme vás z backstage pořadu, teda vlastně festivalu Flaming Nights! Já bych chtěl pozdravit všechny diváky Očka, protože jsem sám takový Očko. A chtěl bych taky pozdravit všechny lidi tady v Třebíči, kde hrajeme na Flaming Nights. Prague Conspiracy to tady strašně rozjeli a my to nakopneme zase trošku vejš. Modrá je planeta, kde můžeme žít. Modrá je voda, kterou musíme pít. Modrá je obloha, když odejde mrak. Modrá je dobrá, už je to tak. Docela to tady s náma mácha. Kubo, co ti to připomíná? Že by něco z příštího dílu? V příštím díle na mácháči. Vemte si plavky, vemte si žabky a budou tam samý DJs, takže konečně něco pro mě. Konečně tam bude taneční hudba, elektronika, jo!